Tak zdar, vítám vás u prvního videa ze hry Guild Wars. Je to MMO RPG. Tak si půjdeme vytvořit postavu. No, načí se človíček. Člověk ne, tady moc obyčejný. Tohle je takový velký, nechci. Tady jsem moc malý. Tohle je ekomaniák. No, tak půjdeme tady. Chára. Next. Počkej, next. No. Chlap. A warrior. To ne. Ne. Ne, tohle ne, ne. Asi půjdu do Bariora. Next. Bez odlečení. Velkej, malej, velkej, malej. To bude velkej. A velký kuzy. Co? A jo. Ale něco jiného. Ne, ne. Chtěl by to nějaký vzorek, tohle. Tmavej. Tmavej. Či co, když jsem vybral... Po co jde? Počkej. Ne. To nechápu. Jo, takže tohle jsou ty pruhy. Tak. No a budíš. Tak, hetka. Skinhead. Punk. Metalista. Něco. Punk. Něco. Něco. A jo, to vyšlo. Ne. Možná. Možná. Ne. Možná. Ne. Možná. Ne. Ne. To. No, tohle vyšlo. Parohy. Ne, ne. Pane bože. Jako zase tohle. Oči. Bílý. Ne, počkej. To se... No, oh, ten je chutný. Jo, tohle je prostě. Nos. Uši. Uši jsou to spodní, to nechcou.
Tak. Ne, chci velkou hlavu. Ne, počkej. Tak, tady dobrý. Tak. Necháme tam tohle. Tohle je vlastně jedno, protože to se dá během hry kdykoliv přebarvit. Takže na tým manažerství to vlastně záleží. Počkej, když nabarvuju co? Jo. Tak. Takový bodky. No, zanecháme hnědý. A to jsou ramena. Jo, to je to okolo. A tuto. Ne. A jo, bude červená. Next. Ne. Dobrý tohle. Next. Tak já mám jednýho v té krvavé ligy, takže tenhle bude v té železné. A to je... No. Reputace. Jméno. Já mám víc jmén. Nebo vlastně já jsem měl... No, načítání. I am a char. In this world of constant battle, I am the deadliest weapon of all. I respect no authority, but the clenched fist of my legion. With engines of destruction, we have killed our gods. We reclaimed our homeland of Ascalon, and we planted victory banners on the graves of our enemies. Yet, if we waver, it could slip through our claws. Victory, at any cost. The Iron Legion's war cry can be heard in the churning of gears and the roaring of siege engines. I serve the Iron Legion. I build the future. I forge the weapons of Char supremacy. I've earned the respect of my comrades and forged alliances I can call on in times of need. My Legion values innovative solutions, efficient execution. Like our steel, we do not bend. Centuries ago, humans stole Ascalon from the Iron Legion. They have paid for that crime in blood, but the usurpers fight us even in death. Today, the combined armies of the Black Citadel will assault the ghosts that plague Iron Legion territory. I've been assigned to reinforce the Bulwark. Let the Ash Legion strike from the shadows. Let the Blood Legion die on the field.
I am part of the machine. This is my story. Takže až to za chvilku asi ukončím. To bude takový kratší, ale to měla být jenom taková úvodka, jak si vytvořím postavu. Budu hrát i mimo to, než budu natáčet, protože je to onlineovka, takový to expení a takový to, tak natáčet nebudu, ale příběh jo. Takže jenom se podíváme. Máme meč. Tak jo. Tak já to ukončím. Tak čau čau.